Ale ty potom máš posledně. A fouká. Strašně vidro, strašně to fouká, co? Jakože fakt hodně, ale je to zámek. Jo. Tady jsou někde děvičky. Koho? Aleši! Čau! Čekej! Jakže se jmenuje to městečko tam? Člopanice? Židlochovice? Židlochovice! Dneska máme sobotu a my jsme se rozhodli jet na výlet na Jižní Moravu a teď míříme z rozhledny Akátový vrch nebo rozhledny Výhon, která je tam za náma. Jak jste viděli, tak bylo nějaké občerstvení a hodně foukalo. Teď kamarád běžel napřed, vezme auto a pojedeme dál, ještě chceme na Svatý kopeček do Mikulova. A bylo by to hezky, kdyby to byly ty vinice zelený. Víno kolem. Tak druhá rozhodně, na kterou jdem. Jdem na kterém vrchu. Každopádně, když by bylo něco bylo to hezčí. To je taková netradiční. Velká zima. Jaké vyštím? A už z toho, už jeho vítru drčím. Tak další a poslední zastávka dnešního dne. Svatý kopeček. A Mikulov. Když vidíme ty bablouky, tak vím, že jsem tam vlastně chodil. Chodili jsme se tam. A tam je co? Já myslím, že nějaká déš prostě. Tam zase příště. Tam jsem ještě nebyla taky. Ale jde dál, vstříc chuti po vínu. Počkej, jestli to nejde taky teď to.